pro skvělou šňůru. Vele úspěšnou. Naší historie největší, protože jsme nejeli nikdy po takhle velkých prostorách a díky vám jsme to naplnili. Moc krát děkujeme. Moc si to uvážíme. Není to samo sebou, můžete za to vy, protože bez vás by jsme byli úplný hovno. Ještě bych chtěl poděkovat týmu, který se u nás staral, který to celý stavěl. Počínaje, zařizoval to Pepe, náš manažer, tyhle, a fakt bych měl jmenovat, abych na někoho nezapomněl, technici, rigeři, všichni, co tady děláme na tom. Stará se o nás, ty vole, už bezmála 100 lidí, ty vole, jezdí. Já bych jim zatleskal. Začínali jsme před 20 lety, že jsme si dali každý kytaru na zadní okýnku a utájeli jsme hrát. Teď už, vole, jezdí třeba 3 kamiony, 4 dodávky, ale je jenom... Filip, to je náš Fíla. Fíla. Akorát my se rou, my máme v backstage naražený sud. Je to skvělý, že jezdí tolik lidí, stará se o nás ochranka. Máme ochranku, ty vole, se k nám už nedostanete, ty vole, všechno je jinak. Stará se o nás spousta lidí, ale má to jednu nevýhodu, ty smrdi. My vole, skončíme hra s hraním, ty vole, jdeme do šatny a už tam není pivo, protože to vychlastají, vole, ten velký sud. Tak my si prostě dáme kořelku, který tam máme dost. To se si nějak poradíme, že jo, ale... Takže finále je, my vám všem moc krát děkujem. Mějte se moc hezky a uvidíme se v Outu Areně. Proč mají práce a šolik nehoře?